Pa. Ну привет. За седмеро реками и осмеро кемпи жила была королевская родина. А королевская родина ела привитат нового принца Джорджа. Але что се не стало? Возьми вашу царишку! А возьму си и жену! Paní, můj králi, co se stalo? Danielku nám unesl nějaký hnusný, zlý, odporný černokněžník. Kde? Já nevím, ale musíš jít zachránit Danieli. Zachrání má paní. Každý tvůj bůh, kterého stále uctíváš, dá moudrost a sílu. Děkujeme ti, Danieli. Přivezu ji zpátky, nebojte se! Danielko! Už jdu! Danielko, jdeš pryč! Jsem pod božím ochranou! Danielku nikdy nedostaneš, to ti nedám! Dostanu! Danielko, už běžím! Жили, били счастливы, а имели 8 детей, а владли в 8 королевствах.